Takže čus lidi, zdravím vás Morgan u Survival Games, které vlastní Gamer, ještě společně s jedním a hrajeme tu spolu s Danem. Jo, čau. Ještě s tím s profíkem to mám. S Profikem, ano. Tady vidíte, Koro. Ahoj, ahoj, ahoj. Juhu. No zdar. Ty vole, já vím, to je hnusný ksicht. Blbečko. Za jak dlouho startujeme? Ty vole, ještě to nebylo, počkej, já jsem Ale jo, nedal. už startujeme, ale. A nevím za jak dlouho. Arena 1, Arena 1, Teď Arena... startujeme, kámo. Protože jsem dal se GOT, oni čekali na mě. Blbečku. Vždyť je to pravda, Morgan, ty vole. Ole. No už mi Morgan Pr- moc neříkej, už to mám přivlastněný, jakoby, no ne přivlastněný, už mám Dags. Víš, jak je těžký si na to zvyknout. No tak protože i ve škole jste mi už tak začali říkat, veď. No. A mě zase říkáte furt jenom Koro a Denny furt nic, ve. No jo, tak jako prosím tě, aby si neplakal. Hele, víš, se mi můžeš. Nezapomeň, že mám Optifine a bojím se ho použít. Já mám taky. Nemachruj. A musím vykoumat tu minimapku, ty vole, tam mi furt tam nejde. Já na to A je tu vidím. nějak moc lidí a bojím se, že zase začnu kopat a on... Padne. Ne, zase mi to všechno vyberou. Jo. Já Proto na mé straně samozřejmě nic není. Nikdo. že bych to Respekt. oběhnul? Ne. 2. A... A prázdná. Mám meč. Mám meč. A mám nějaký žrádlovi. Já mám taky něco. Kde seš? Účestek. A taky, nemluv mě. Stůj. Stůj. Pomoc! Tady je Co jeden je? idiot, tady je jeden idiot. Je to seš ty, sorry. Debile. Nemlej do mě. Já nemlátím do tebe. Moje Já věci. vím. Chtěl bych to, měl u sebe jenom 2 jabka. Já vím. Jdem do nich. Tady je nějaký hajzl, tady je nějaký hajzl. Na 90% tury. Ty debile. Vares. Fuj. Ty vole. Ještě nás se tady píjet. Jdem do nich. Kudy Jdem. jdem? Čun. Ty vole, Dagu, pojď, ty vole. Teď běžím. Už je tady někde Česká. Tak ne. Ne, ta je na té druhé straně kousek od nás. Je to možný, že při 44 FPSkách se mi to laguje? Jo. Tak ty máš velikánskou zkušenost. Tak nemám výkonný počítač, no. O. Jenom jen pedly a žrádlo, nic tam nebylo důležitýho. A jak koukám, že nic. No taky nic. Ty si tam vynechal Českou, nebo to si vyraboval? Já nevím, já jsem teďkom pod vodou. O. Ty hajzol, co tam bylo? Co tam bylo? Nic. Co tam bylo? Nic důležitého, mám jenom pro tebe meč. Oh shit, tak to je strašný, kolik, jak to bere teďkom výkon. Oh, ty Lagy, vole. nebo? Na to nejsi zvyklý, co? Na to nejsem fakt zvyklý. 1 FPS, 0 FPS. Kecáš. Shit. Ne, to totálně se řeže, už vím, jak se cítíš. Už vím, jak se Aspoň cítíš. vidíš, jak je mi při 20 FPSkách. Ale já mám jedno. Já to musím všechno povypínat úplně. Pane bože. Musím zmenšit úplně render distance úplně na týny. Nic. A max FPS. Ty kráso. To není možný. Nahráváš ještě, nebo? Ještě nahrávám. Ty seš vůl? Ah. Běž od toho počítače, že na to bouchne. No jak to bouchne. No, tady máš meč. Tady Pane máš bože. Ale tak já mám 100% něco v rámci na ne, 6 už, ale už zase. To víš, při mých 45 FPSek. Takže bublinky a už 8 FPSek. Co vypneme ještě? Ježiš. Fancy, fast, off, to by je jednou. I to si nikdy neměl snad, to je u tebe snad ani nemožný na tom tvém kompu, ne? No ne, ty vole. Ej. Pět. FPS on, loading far.
No to není možný, teď mám kolem 10 FPS a jde to míň. Tak ještě animations, čím jak mě to kopne, že jsem dlouho neaktivní. Detaily. Ne, tady to není. Už ne. To jde všechno na off. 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 Tam Off. stačí, když dáš jenom off na jednom. Ale tady to nejde. Jo, počkej, jde. Fast, ne, fancy. Fast. 9 FPS bomba, už se to trošičku rozjíždí. Už to leze. Už to leze nahoru. A ten počítač už je to asi dneska moc, kdy paříme celý den. No. 10 Víš. FPSek. To víš, notebooky, ty vole. To víš, ty jedou. No, prosím tě. Sice nejsou tak výkonné a nezastaví Aha, se. já jsem si tady hodil tohle. A max FPSek, takže by se to trošku Bacha, sem rozjelo. někdo jde. A 20, a už jedeme. Jedem? Jedeme, a ty vole, mlha je tady úplně. A nemám Tak ani na to teď. Je to 1,33 FPS, jak to je strašný. Kolik máš FPSek? 15, 50, 62, 65, Už to leze. 60, 59 a za chvilku se mi to, ale nemám A na jakou hraješ distanci? úplně na týny. Bože. Bože, tam má Česka. Jo, jak vidím až teď. No, je tam meč. Nevím, jestli jsem ti ho dával. Jo, dával, ale já se stejně vezmu. A tak ještě něco vypneme, Video settings, file, animations, all off. Ne! Tam byl Diaz plate! A já ho nemám, bacha, on má Iron meč a Diaz, drej. A tady Vojta, ten se s náma, ne, tak nekamarádí, to je hajzl. Kde je? Pojď sem. Tak já už jsem Pojď tu. sem. Sakra. A do prdele. Ne, musím skákat dokola. Chci být, on má Iron meč! No má Iron Match. Nemrtvej. Hele, tady Makovský, taký borec. Hustý, upravený Steve a ten je luxusní, kámo, tohle. Čo na něj? A To nepříč. jaká arena? Do trojky jde. 4. Tak, 4. A Tady je 57 lidí. FPS. Dělej, 3, 2, 1. A já jsem se nerozběh. Lol. Já už běžím nahoru. Já už mám meč a to já jsem šel do toho, do čestky. Ale ty tady, ne, fakt já musím pořídit. Ty vole, já mám Iron meč. To jsi dobrý. Ty vole, kde seš? Já nevím kam běžím, protože nevidím vůbec. Dachu, ty vole, kde jsi? Kudy jsi šel aspoň? Já už jdu nahoru. Nahoru, ty vole. Tak já se aspoň zatím někam skovám a pak podle souřadnic. Jo, jasně. Ale asi zkusím za chviličku, až se trošičku vzdálím. Když tak mám pro tebe meč. Já mám 2 meče. Dřevěný, co? Ne, zlatý a dřevěný. Ale já mám Iron, kamo. To jsem ti podělal. Ty krávo. Jo, tady na tu jsem úplně zapomněl. Tady to má dobrý brnko. To je moje. Moje. Ne, chestplate mi spadnul. Ten je můj. Počkej, jo, já teď nějaký spadnul, vole. No on spadnul, já jsem ho zabil, on se rozprsk. Vole. Rozprsk. Ty vole. Počkej, já si dát větší, dáme aspoň normál. 64. Jo. A stáhni si ještě, když dáš video setting, tak Fox Stars si dej na 2. Dobrý, mám tam 50 a vidím trošku do dálky. Mám to na normálu. Ale chtěl by to normální Extreme. Jsi zvyklý, co? No, se cítíš, co? Vole? Hele, nemachruj, jo. Jestli zítra přijdeš, já tě zbiju. Tak co, když nepřijdu? Ale přijdeš, já to vím. Ne. Ty říkáš jako, ne, jak, komu? Jakože nevíš. Mhm. Ale nemyslíte si jako nějaký buzeranský, jak jim budu hrát jenom nějakou hru, jak se to jmenuje? Dead Island. Jo. Dead Island, spíš. Ne, Island. Island se říká nějak jinak. Island. Island je u Josefa v Ostrově. To pořádá táta přece. Jo. Kde seš? Teď jdu, jo, dobrý, tady není bast. Já půjdu na 90% tury a na 90% tury. End čestka, nic v ní není. Ne, Ne. Takže Máš nám to? to smazali předtím. já jsem si tam naházel Iron meče a Dia chestplate.
Já mám A pak jsem... mám Sharpness 1. Dřevěný meči. Hodil jsem to jenom za jeden level. Pane bože, Jo. jak to Dobrý. máš souřadnice? Hoho, to bych chtěl vidět, co? Počkej, Jo. já se nejdřív musím vyškrabat nahoru. Au, on po mě jde lukem. Někdo. Máš blbý. Jau, někdo teď mě trefil. Tady by mohla být, taky cítím příležitost. Jau, on mě zabije! Já mám 4 HPčka! On mě zabil! Skoro byl sestřelen. To je takový... Ale vypípáš to, nebo... Ne, nevypípám. To si... To... Kdo tě zabil? Jo! Kdo? Tak když jsem byl sestřelen, tak mě asi zabil. Ale já jsem se ptal, kdo, ne, jestli jsi byl zabitý. Aha. Já nevím. Nevím. On tam byl u mě kousek. To je nějaký hunter, ale ten tě asi nezabil, protože ten luk nemá. Chápeš, že já jsem měl Iron Chestplate, Gold kaloty a Iron Match. No, a zabil tě stejně, viď? Jo, protože jsem lez vodopádem nahoru. Tak si neměl líst nahoru. Aby si už taky, jenže tam je dvojčesta. Aby si už taky chcípnul. Taky tě mám rád. A tebe ne. Aspoň, že tak. Angie je tady. Smutně kouká. Ale já bych chtěl, aby Angie s náma hrála. To ona vůbec neodepisuje, ona tady podle mě ani není. Ona spíš jenom AFK zase. Ale gamerovec by se mohl připojit. Aby jsme Jo, zase bych zabili. tobě zase bys jí zabil, ne? Jak já, taky, já, ne, Menta, já. No já měl menta i gamera, viď? A kdo ti pomohl tomu Mentovi, a? Počkej, nikdo. Mohl jsem ho zabít já 2krát, ty si řekl, nech mi ho. Já jsem říkal, byli jsme kousek voní a říkal jsem, nech mi ho, já si chci zabít ještě menta. Řekl, No a já jsem tě ho nechal a mohl jsem ho zabít já. tak bych si s ním počkat na další arénu, když jsme s ním hráli ještě 10 aren. A ne, stejnak nejlepší A? stejnak to, podle mě bylo stejnak nejlepší, jak já jsem ho potom potkal. Začal jsem do něj dřevěným mečem, on vytáhl Iron na 2 rány mě sejmul. A potom mu píšu, že jsem tě málem sejmul. Ne. Ne. On je Úplně prostě to zabil, ne. ne. Bože, a potom ty jsi ho zabil a on říkal, že si... Hej, já jsem zabil nějakýho chlapíka, co měl to. Utíkej. Tyhle, to se pak koukni na video, hej. To budeš říkat, jaký jsem dobrý. Tady je luxusní skin. Nějaký Fluttis se jmenuje, já to nemůžu přečíst. A to je holka a nebudeš věřit, co má za skin. No, ani nevěřím. Tak Ne, ty nevěř. mě nezabiješ, zabije. Počkej, on měl Iron Sword a šel do mě tím, ne. Tyhle, to je hajzl, ale zabil jsem nějakýho chlápka, co měl diabrnko. Dobrý. Ty, v hlavě ty šípy. Nevidím No to F5. Jak se jmenoval ten ze Simpsonových, jak tam byl s Krustem? Co? No nic, pojď do 3. Ten jak má tu kostý v hlavě? To nevím. Disco Stew. Ne. Ten je dobrý. No, tak Já nevím, který myslíš. Jsi ve 3. Jo, jsem ve 3, teď SG je od té. Já bych spal už. Se divíš, že tě je 1, ne? Nebo kolik je? 12:30, skoro. Tak to se sračka. Jo, hele, dal jsem se G, od ta nestartujem. A teď se sem začnou připojovat, o co? Jsou tam 2. Už je tady jeden. Choďte do 3. My chceme duel, takže teď jsem polezou. Určitě, ty jsi blbej, viď? Hej. Že jak bolí záda. Asi by jsem u toho kompu neměl to. Bych full taky. 4 lidi. Vtip. Tak je vymlátíme. Co to je? Blazeman Zero, jo. No to je pěkně blbý jméno.
jsme tady furt. Tak hnedka, jak dostaneš meč, tak do nich. A ne, že zabiješ zase mě. Ne. Má meč? Jo ne. Já jdu hnedka vybít. Já mám Iron Match. Hezky. Dělej. Tady, on nejde praštit. Už. Cheater. On mě zabije. On má luk. Cheater. Ty to zabil. Ne, Počkej, ale já mám taky luka šípy. tak běž do něj. Vedle. Vedle. Varezáčku, chlapečku, mě nezabiješ, já mám Iron Match. Teď jenom ten kill tam, ne. Prosím, ať nemá meč. Ty hajzl! Ty hajzl. Já tě zabil, ale vyhrál jsem to tak, kdyby si do mě nešel. Já tě zabil na 2 rány. Já tě zabil na 2 rány. Jo. Tak já měl asi 4 srdíčka. No tak to jsem dobrý. Fuj, já jsem na blbém místě, tady je to samá liána. Já jsem taky u Liana, nestěžuju si. No že já mám kolem dokola. Tak ne z jedné strany, A tady na keca. té mapě bych si mohl možná zapnout nějaký ty... Nedělej to. Dáme fancy aspoň. Tohle aspoň minimum, maximum. Tak hraj na rychlo a pusti to všechno v tom Optifineu, ne? Ale já měl teď jsem měl rychlou a už mám zase 31 FPS, takže to nechám takhle, jak to mám. Nebudu se v tom hrabat. Dal jsem se govote. Já ne. Hm? Už. Jo, vidíš, zase jsem dal se govota a zase to zastartovalo. Ty. Já mi někdo Minecraft gift code, bylo by to super. Bože. Ne. Já se s tím srát nebudu. Tady vedle Kdo to mě psal? Já nevím. Psal to Vojtam 1. Já hraju na normál, mám to úplně nějaký... Jo, on je vedle mě, fuj. Fuj, varezáci. Tady to jsem mi varezák. Jediný 2 origo a 1, 2, 3, 4, 5, 6 varezáků. Varezáci ovládnou svět. A dáme ten co to je. 1, 2, Tady 3, psal posledně 4, 5, někdo. 6, 7, 8. A, tak je tady nás víc, prej. Tam Ne, je ještě nějaký asi. Už je tady to. Nějaký, co to má ten. No, kalhoty. Ty mi vyčuřili z inventáře. Fakt kradou všechno. Na 90% tury. Kde seš? Tury. Ty nevidím. No, tak prostě jsem šel tury. Někdo jde za tebou asi. Tak a jde, mám... Jaký hajzl zase. Varezácká svíňa. No, dobrý, jsem spray spadl. Jako nic proti varezákům, ale tady na tom serveru to jsou nějaký fakt svině. Počkej, já chci, jo, teď už, já už jdu do jedničky. Pojď mě spektovat. Ne, já už jsem v Já jedničce. tady hledám jakého Markuse XD. Stejně ti za chvilku zabije. Jo, jasně. Cipni. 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 On mi zavře branku, já nemůžu. Ale no, já si myslím, že asi dáme poslední arénu a ukončíme to. Proč? No, protože už je docela, to už budeme mít 20 minut a pojď do jedničky. Já jsem ještě živej. Nejseš. My jsme vedle sebe. Fuj. Fuj. Varezák vedle mě. Hej, co je ten prouvod, já jdu do něj, ten tady nebyl. A nahoře nic není. Tam je kopů. Jo, je tam díra. Jej. Čumák tam každý poleze. Já jdu nahoru. Tak až budeš mít nějaký věci, prosím tě. Ne, nebo já to vezmu někdy tím, až budu spektovat. Jo, a dal si někdy SG vote? Cože? SG vote si třeba dal? Ne, počkej. A zase to nastartovalo, jaký jsem. Blbej, protože to vždycky na to zapomínáš. No jo. Poši, tady to je na tu moji nedobytnou loď, tady ta arena. Běž kam chceš, hlavně daleko ode mě. Pokud Jo. nebudeš mít dobrý věci. A? Oh shit, teď mi to padlo na 1 FPS, ko? Zase. Jo, takže zase musím vypnout věci. A 28 FPS, no co to je? A jedno.
Říkám, ten tvůj počítač už je přeškvařený. Není. Ještě nějaký flier, já jsem tam čet flygun hned, ne? Já jsem taky koukal. Už má 42. Jsem vypl menší to, ale chtěl bych si dát jako docela... Já mám taky 42. Ale... Jo, tak já dám si far. A na farmě to normálně jede, tak to je bomba, aspoň že to... Wow. Že to nejlepší s tím Optifine se točí, hele, 5, 4, 3, 2, 1. Oh shit, a teď jsem dostal lagy. Já si srandu. Tu nejhodnější chvíli jsem dostal lagy. Kde seš? Já Tě nevidím. myslím, jak je ten proud vody, Jo, tak já jdu kolem já něj. jdu do toho proudu. Tam už někdo plave, to je zbytečný. Já jdu na 90% tury. Já musím vypnout okamžitě rychle ten... Normál 64 a běžíme pryč. Pane bože. To máš za to, jak na mi furt machruješ. Dneska taky. Prej. Já mám 70 FPS, tak to je úspěch. Chceš vědět, kolik jich mám já? No kolik? 210. To máš za to, ale. Zatím mě nikdo nezabil, to se docela divím. Zatím. Já bych potřeboval meč. Já bych potřeboval třeba i jídlo. A protože mi najednou z 30 a 40 FPS padne na 2, 1, tak je to docela bomba. Byla taky někde čestka. Tak si vypni úplně ty blbosti, co nepotřebuješ. Jsou vypnutý. A mi se zdá, že jsou snad všechny čestky prázdný, ty vole. Ne, musíš třeba otevřít a zase zavřít. A zase otevřít Jo, občas. dobrý, už jednu mám meč a snowbally, no tak to by hodně pomohlo. Já bych bral ty snowbally. Zrovna zase se mi začne sekat. Ty vole. Dnes, no tak dobrý. Tak já tě ani spektovat nepůjdu a rovnou se rozlučíme s lidma, kteří se na nás dívají, jestli se vůbec na nás někdo podívá. Dejte smutným let's playerům like. Kdo souhlasí? Like. Jestli jsme smutný, like. Takže jestli se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte like, sdílení, Můj koment, ten channel bude v popisku videa. nebude... Zatím nemám ještě žádný videa, protože jsem mi smazal kanál, na který jsem měl předtím. Tak A- jestli dáte like, vadí to žádný nebude. nebudeš mít, žádný nebudeš mít odkaz v tom, takže... Proč? No, Já normálně. potřebuji To nějaký. si vyřídíme až potom, jo? A ještě bych vám chtěl rovnou poděkovat za 20 odběrů. Teď je delší pauza, protože rodinný komplikace a takovéhle kraviny. A pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a takže se mějte. Čus! Čau.